Ahoj, vítám vás u 17. dílu Minecraftu, já jsem Cody. Jak vidíte, tak už jsem motory dal pryč. Tady mi to nádherně funguje. Tady v tanku už mám 830 tisíc oleje. Tady se mi to převádí na palivo, kde mám 35 tisíc. Jinak, co jsem změnil, tak tady zatím, jak jsem měl ten aqua akumulátor, tak ten jsem dal pryč, protože nestíhal. A koukám, že ani pumpa nějak nestíhá, i když pumpa má stihnout 4 motory. Což je docela zajímavý. Jsem tam dal normální pumpu, 4 redstone motory a redstoneovým kabelem jsem to navedl sem do páčky. A co jsem koukal, tak by právě jedna pumpa měla zvládnout až 4 tyhle motory. Tak to evidentně taky nejde. Nevím proč. Ale ten aqua akumulátor právě jsem byl pryč nějakých 10-15 minut, jsem to tam připravoval na to kvary, který si dneska zapojíme. Když jsem se vrátil, tak tam byla po tu poslední risku voda. Takže kdybych se nevrátil a neskouknul to, tak by to celý explodovalo a zničilo by to celou tuhle místnost. Dobrá, tak jsem to ikon vypnul, to nevadí, pak to budeme chladit teda ještě nějak jinak. Dobrá, co nás dneska čeká, dneska si teda zapojíme konečně to kvary. Když se podíváme do inventáře, tak tu mám kvary, mám tu trubky na vedení energii, trubky na vedení věcí, mám tu ironové česky, nějaký kobl, určitě si říkáte, proč mám jeden gravel, jeden dirt, jeden cent, nějaký cobblestone, je to kvůli tomu, že jsem si udělal barely. Ty se dělají normálně v crafting table, že si vezmete surový dřevo, to dáte do účka, 8 surového dřeva a nahoru dáte jeden dřevěný slep a udělá se vám barel, do kterého se vejde 64 staků. Ovšem dá se tam dát jenom jedna položka, takže to napojím tak, že co půjde z kvary, tak do prvního barelu tam půjde všechen cobblestone, do druhého všechen cent, do třetího gravel a do těch ironových čestek půjde pak ten zbytek. Vždycky do toho barelu hodím po jednom kusu a to bohatě stačí, aby tam pak šlo všechno. Jinak, co mám dál, tak tu mám nějaký palivo sebou, protože jsem ještě nerozmyslel, jak to tam budu vést. A vylepšil jsem si nástroje, jak můžete vidět. To jsou tyhle, tak drill, ten se z diamantového, vždycky tam dáte overclock, updatey 3 a 2 advanced chipy. To samý u motorovky, akorát, že tam dáte ještě jeden diamant. A ještě jsem si udělal i gravitool, to je ze všech možných, co si děláte hou, to je na sklízení, tree-tap a wrench. Ten je poměrně levný, když to vezmu, protože tady do toho energy krystalu můžu dát, nemusím tam dávat diamant, ale můžu tam dát ten rubín, takže mě to nestalo žádný diamant a má to kapacitu 100 000. Mám to tady v Ender baťušku. Kde to je tady? A je to na všechno, můžete s tím sklízet zahradu, můžete s tím tree-tapovat, vyndávat stroje, všechno. Takže je to hodně bomba. Co tady koukám, jak se to doplňuje, už je to plný, no, ale radši to zapínat nebudu, nerad bych, aby mi to bouchlo. Tak, to by z novinek bylo asi všechno. Nic víc tady nemám, tak já to teďkon střihnu a přesunu se ke kvary. Nebo na místo, kde bude kvary. A zase se ozvu. Tak a jsem zpátky. Jak můžete vidět, tak tady jsem si už připravil. Je to poměrně velká rozloha. Zasahuje to do 6 čanků. Dělá se to z těch landmarků. Ten tady postavíte, tamhle jsem dal druhý, pak pravým na něm ťuknete, udělá se takhle červená čára. Tamhle jsem dal třetí, zase pravím a udělá se vám čtverec, ve kterým bude kopat to kvary. Samozřejmě nemusíte používat, ale když dáte kvary samostatně, kdybych ho sem plácnul, tak to udělá tady čtverec na jeden chunk akorát. Já jsem chtěl mít trošku větší, ať sem nemusím zbytečně lítat každou chvilku, že je to vytěžený. Tak, rovnou si ho sem můžem píchnout a jakmile ho sem postavím, tak ty landmarky vlítnou. A já jsem sem postavil pumpu, ne? Vezmu si tenhle. No tak funguj.
No tak. Takhle. Tak, to můžu dát pryč. Kvary si vezmu teda. Jsem si to splet. Takhle ho sem umístím. Vidíte, že to bliklo, že to chce udělat konstrukci takhle, ale jelikož tu byly ty landmarky, tak se konstrukce udělala tak, jak má být. Tak, tady jsem si udělal nekonečný zdroj vody. Takhle sem umístím motor. Takhle redstone k hornímu. Takhle to půjde okolo. Sem. A ještě na druhou stranu k dalšímu motoru. Sem. Tak, teď se můžeme dát tu pumpu. Pěkně doprostřed. Klíčem obrátím motor. Dám sem zbylý tři motory, aby byly všechny napojený. Tak, teď budu potřebovat páčku. Páčku dám sem. Zapnu. Tak, můžeme to zatím nechat rozjet. Ono to bude chvilku trvat, než to něco udělá. A teď budu potřebovat transport, konduktiv, konduktiv, transport. No a já jsem si nejspíš nevzal. Ne, co to dělám? Tohle. Ano, já jsem si nevzal trubky na vedení vody, takže já udělám další střih, protože jsem zapomněl trubky s vodou. A i když tady je trošku to, tak no, musím se vrátit a udělat si nějaký trubky na vedení vody, takže rychlej střih a hned jsem tu. Tak, jsem zpátky, akorát koukám, jak tady všichni monstra hoří. Jediný, co doufám, je, že tady nade mnou není nějaký creeper, který by mě hnedka zabil. Tak, se můžu umístit takhle tři motory. Dáme sem na dně trubky. Dřevěný na vedení energie. Klíč potřebuju, abych obrátil motory. Tak nahoru, takhle, takhle. Se mezi tím můžem napojit trubky s vodou. Udělal jsem zlatý, aby to vedlo líp vodu, protože zlatý trubky vedou nejrychleji jak energii, tak vodu. Necháme to chvilku naplňovat. Tak, teď si vezmu konduktiv pipky. A to spojím a navedu to přímo do kvary. Sem. Takhle to dáme. A sem. Jinak tamhle, jak jste si mohli všimnout, tak jsem dal chunk loader. Mám to přesně vykoumaný, že to načítá 9 chunků v okolí a přesně to je do krajů tady toho kvary. Tak, tohle to by se měli. Já tady takhle natáhnu redstone signál a dám sem jednu páčku, ať tu zbytečně nemusím mít tři. A ještě co musím udělat? Voda se pumpuje. Jo, mám tady sebou nějaký kyblíky s palivem, tak do každého dám zatím dva. To bude na začátek stačit. A nevím, jestli to sem začnu nějak čerpat. Buď přes Ender Tank, nebo budu muset ne! Co jsem to udělal? Já jsem to narval do dvou. No tak. A jak teď to dostat ven? No, to asi nepůjde, tak si sem pak donesu další palivo. No, nevadí. Musíme počkat, až se nám to všechno naplní. A ještě udělám jednu věc. Vezmu si ty trubky. A napojím to, ne takhle, tak šupsem, ale takhle doprostřed, protože když jsem to dělal takhle, protože když to šlo a tady tu krajní, tak tady do toho prvního stroje šla veškerá voda a ty další dva by byly bez toho. Tak, teď je čas na to umístit sem ty barely. Čestky a budu používat k tomu pneumatic tuby, to jsou speciální trubky. Tak, jak to budu dělat?
sem. Zkusím je dát takhle hnedka na kraj vedle sebe. Sem dám send. Sem dám to. Když ťuknu levým, tak to zase vypadne. Nádhera. Takhle. Když dal jsem to obráceně, když to by nemělo vadit. Budeme tam dělat stejně asi mezery. Sem, sem. By snad mělo takhle stačit. A sem bude kobl a hlína. Hlína, kobl. Tak a teďkon to propojím těma pneumatik tubama a oni se na to nenapojujou. To musí být ze zhora. Jo, to musí být ze zhora. No, mělo by se to tam stejně dávat, teda aspoň doufám. Takhle. Když to vezmu sem. Takhle. A sem dám dvě bedny. Tak sem by se mělo pak dávat ten zbytek, co nebude fungovat. Vody je tu dost. Zapneme stroje. Teda zatím jenom dva. Do kvary to jde a tady vidíte, jak už jezdí ten laser. A pomalu to kvary staví. Nejdřív ho takhle celý obežene dokola, jelikož je to velký, tak to bude chvilku trvat. Takže já udělám střih a ozvu se vám hnedka, jak začnou lítat z kvary věci. Tak a jsem zpátky. Nakonec poměrně velká změna. Nevím proč, nechtělo mi to ty pneumatic pipy brát, vůbec to do nich nelítalo. Takže jsem to musel udělat normálně z transportních zlatých pipek, který jsem měl sebou ovšem, to se zase netřídilo. Takže jsem obětoval poslední dva diamanty zatím, který jsem měl v baráku a udělal jsem si diamond transport pipe. Ty se dělají diamant, sklo, diamant a máte jich 8. A velká výhoda těch pipek je, že jak můžete vidět, že jsou barevně rozlišený. Takhle mám to. Teď si vezmu ještě ty zlatý, protože diamantový už potřebovat nebudu. A budu teďkon to dělat. Do červeného půjde písek. Tak do červeného takhle umístím jeden písek. Ani si to nebere jenom to tam skopíruje, nic víc. Tak teďko můžu všechen písek, co mám u sebe, dát sem. Do modrýho sem půjde gravel. Takže si vezmu do modrýho gravel. A můžu ho vložit sem. Dále do té zelený musím nastavit, protože to budu pak vést nahoru tady odsaď, do těch beden. Nebo bych to mohl nechat takhle. A všechno ostatní půjde dál, nemusím nic nastavovat. Jo, a tady zastavím, že do červeného půjde cobblestone. Tak, taky ho tam rovnou vložím do toho, aby se tam dával. Jo, a jinak takhle to na tom krásně píše, 1x64 plus 16. Když to bude maximum, tak tam bude 64x64. Tak a do modrýho tady je to poslední a to je hlína. Tak tu sem vložíme taky. A prakticky co buď nebude písek, gravel nebo potom cobblestone a hlína, tak půjde touhle trubkou dál. Sem takhle. Takhle to udělám za roh. Dvě vedle sebe. Nebo to nemusím ani dělat takhle. Už to udělám. Takhle to bude nejjednodušší a teďko na to hodím ty dvě bedny. A to, co se nebude třídit tady, tak bude do beden. Tak to schválně vyzkoušíme, jestli se mi to povedlo. Jinak koukal jsem, že i ty dva motory stačí, že to kvary jezdí poměrně hodně rychle. No a teďko nevím, proč se mi to netřídí. Když to má jasně daný, že send má jít sem. No. Nebo že by to muselo být ještě možná napojený na trubku. Uvidíme. Tak já to vypnu. Ještě to zkusím jinak. Takhle dám trubku. A
a ten barrel zkusím dát. Ne, mělo by to fungovat normálně takhle, že by se napojený to je, takže to tam mít musí. Tady má být gravel. Do modrýho gravel souhlasí. Šup, tam s ním. Tak to samý zkusíme i tady. Takhle vyndám písek. Je to hezký, že vám to rovnou skáče přímo do ruky, že nemusíte nic řešit. Takhle. Pajpka. A tenhle do něj písek. Nastavený to furt je do červeného písek. Tak to tam dáme. Protože všechno mi lítá sem. Sandstone beru, ten jsem nikam neumístil, ale písek má být tady. Tak to zapnem. Uvidíme, jestli to pomohlo takhle, když jsem na to. Jo. Ale vylítává to z toho, takže tam bude ještě nějaký jiný problém. A vůbec netuším, jaký, proč to do těchto barelů nechce jít, protože to jsem koukal na nějaký let's playery, tak to mají normálně napojený. Dobrá, tak ještě jedna možnost, já si to tady takhle zadělám, ať mi to tu nepřekáží. Tak, ten barel zničím a dám ho. No, je to strašně rychlý tenhle ten drill, musím říct. A dám ho takhle, ať to do něj jde ze zhora. Dám tam sendy. Nastavený do červeného send. Takže to by mělo fungovat. A znova to zapnem. Jinak u těch combustion motorů jsem zapomněl ještě říct, že když jedou chvilku a už se zahřejou, tak když je vypnete a chcete zapnout, tak musíte počkat, než kompletně vychladnou. Takže třeba to se mi stalo, když jsem to tady předělával, vypnul jsem je a chtěl jsem je zapnout a musel jsem čekat asi minutu, než úplně vychladly. Tak kolik tam máme? 112 sendů. Už by měl nějaký jít a už jde. A už to funguje, super. Takže se to tam musí házet ze zhora. Já teď se to vyply. Vypnul jsem to, zapnul a teď, když to zapnu, tak se motory nerozjedou, protože momentálně chladnou. Tak. Takhle. Tady gravel. Tak, tady je hlína. A to jenom ťukám na myš a takhle ohromně rychle to jede. Takhle napojíme. A možná jsem to měl udělat vejš, aby nebyly pod tím, ale to se dá když tak pak předělat, nebo ještě pak možnost, že to nastavím, že sem půjde sandstone a takovýhle věci a budou tady třeba tři vedle sebe, nebo to můžu dát i teďkon, že to půjde do třech. Když budou takhle dole, tak ono to aspoň nebude překážet. Tak. Takhle. Tohle. Kobl. A takhle. Ne, to jsem nechtěl. A je to. Jo, kobl do červeného, už se nám to krásně všechno třídí, všechno funguje. Nádherná práce, takže send sem, ještě mám u sebe nějaký bordel. Nemám. Barelu mám, koukám víc. Možná bych sem mohl rovnou napojit dva ke každému. Ono by to nevadilo, i když možná by to vypadávalo, protože mám tady. No tady ne. Tedy když to vyndám. Takhle, dám sem dva. Vedle ještě jeden barel. Na to dám taky dirt. A napojím. A teď, když na to ťuknu, jo. Já vím, že šlo nějak vyndat. Jo, když rozmáčknete shift a pravý, tak nevyndáte stack. Jinak se tím vyndává stack. Ale vyndáte jenom jeden. Tak vložíme, už tam jsou dva. A zavřem. Tady jsem, vidíte, ťuknul jsem bez shiftu a vyndal jsem mi celý stack písku. Dám sem a takhle. No, gravel zatím žádný není, tak to nebudu řešit.
Dobrá, já myslím, že kvary máme. Cobblestone, dirt, sand ještě můžu dát pryč. A tady je něco. Toto, sandstone. No tak sandstone nebudem zatím řešit. Ne, špatně, chtěl jsem vkládat. Takhle. Takhle, tady je. Teďkon se zapomněl, kde je cobblestone. Tady je dirt. Se budu muset asi dát značky. A tady je kobl. Výborně, už se nám to krásně třídí. Zase na druhou stranu nepředpokládám, že štěrku by tam bylo 64 staků, když je to poměrně velká plocha. Tak ještě se podívám, jak jsme na to s vodou. Jak koukám, tak na dva motory to doplňuje krásně vodu. A jak vidíte na to, že už chvilku jedem, tak to palivo neubývá. Ty motory berou strašně málo paliva. Já myslím, že kdybych je naplnil na maximum, tak to vydrží strašně dlouho, možná na celou tu jámu. Dobrá, doufám, že se vám dnešní díl líbil. Bylo to zase takový zapojovací všechno. Ale konečně máme kvary a teďkon v nejbližších dílech budu řešit dopravu věcí zpátky, těch jako je dirt, těch základních surovin, tak to nebudu zatím nějak vůbec řešit. To pak tady budu nejspíš používat recyklátory nebo něco takového na to. Nebo si prostě sem dojdu s enderbrašnou a odnosím to najednou. Když ono je to nějakých domů je to 500 kostek. Jo, a abych úplně nezapomněl, teď jsem se toho všiml, když koukám na kraji, tamhle se máte určitě, jste si všimli, waypointu end. Byl jsem v jeskyních a jak mám tu minimapu, tak z ničeho nic tam kopu, kopu, kopu a koukám, že kousek ode mě je pravidelný čtverec. Říkám, co to je, tak jsem prokopal asi 30 kostek dopředu a dokopal jsem se do knihovny, která je v endu. Takže docela sranda. Takže jsem objevil end, ani jsem k tomu nepotřeboval enderperly. Tak, to by bylo pro dnešní díl všechno. Doufám, že se vám dnešní díl líbil a zase u dalšího dílu. Tak zatím ahoj.